Tak. Super, tak tady do můžem. Máme. Dobrý. Dobrý. To nemá, počkej, prstíky tam, tak. Dobrý, a jdem. Taky bacha. Neboj se, neboj se. Krásně, Marti, ty jsi taková šikulá. To by to perfektně jde. Ty se perfektně houpeš. No ne, tak prostě to schováme, že? Až bude předávat. To nedáme. Držíš se? Marti, jdeš se? Tak. No, tam je to moc blízko tomu kmenu. Jak to vypadá ten svět takhle? Taky chceš zubu nohama. Tak, posledních pět. Jedna. Dva. Lakej, nahoru, pojď. Tři. Ne, Vašku, tam ne. Pojď za mě, nahoru. To čtyři. Pojď pryč. Pět. Vašku. Princezna. Na to dobrý. Krásně to šlo, Martičko. Taková šikulka. Začínající horoleskyně, to je jasná věc. Tak, počkej, tady to musí, počkej, počkej, počkej stranou ještě. Už jsou všichni. Všichni, už je to. A Vašek právě chtěl taky.